tomto díle ti ukážu, jak udělat krásné vlny a zároveň jak použít ty správné produkty na vlny a taky ti ukážu, jak pracovat s loknovačem, který má integrovaný chladící systém. Takže pojď za mnou. Já vlastně neznám nikoho, komu by neslušely lokny, ale někdy je to složitý vybrat ty správné věci, jak si lokny vlastně vůbec udělat. A já ti ukážu, jak použít objem, jak použít tady tuhle zbraň, si připadám jak James Bond, a hlavně si řekněme už na začátku, že důležité je mít prosušené, ošetřené vlasy nějakým produktem, který je proti teplu, to znamená tepelná ochrana, ta musí na vlasech být. Neměla bys mít vlasy mokré, pokud se rozhodneš používat kulmu. A další dobrý tip je samozřejmě mít správný spotřebič na loknování. Tady ta kulma vypadá složitě, ale musím teda říct, že strašně dobře se používá právě doma. Díky tomu, že tam máš vlastně zlomenou tu rukojeť. My to jako profesionálové milujeme. A tahle od Divy má navíc integrovaný chladící systém, který vlastně dokáže z té lokny vyfoukat ten horký vzduch, tím pádem krásně zafixuje. Správně je, když si ty lokinky rozdělíš na části. Já začínám vždycky tou spodní částí, takže tu vrchní si zafixuju. Nezapomeň to takhle dělat i doma, protože vlastně, když nemáš doloknovaný ty vlasy úplně všechny, nevypadá to úplně dobře. Právě teď používám tady tu kulmu, mám ji zaplou na teplotu 190 stupňů. Je to trošku víc, říká se 180, ale já budu rychlej. Navíc prostě ona má opravdu dobrý povrch. Je to moje kulma, kterou používám už nějakou dobu, takže není úplně nová, takže ti můžu říct, že funguje fakt jako skvěle. Kupoval jsem ji před 2 lety a maká pořád prostě jako nová. Tak. A vlastně úplně jednoduše ty vlásky zatočím kolem kulmy a nechám prostě 5-6 vteřin. Celý pramen si vlastně natočím na tu kulmu, nechám 5 vteřin. A vlastně potom vyfouknu tím studeným vzduchem a nechám malinko vychladit na ruce. Já mám takový vlastně hack na to, jak si udělat vlastně od začátku objem. A to je to, že vlastně tady tuhle partii už vlastně od začátku tupíruju, aby byla u hlavy pěkně nadzvedlá a natupírovaná. Samozřejmě můžu střídat ty strany, jak budu loknovat. Zase nechám 5 vteřin. Teď použijeme tento výrobek, je to Cottrell Texture, je to vlastně lehký lak, který v sobě má lehký prach. A vlastně zafixuju si u kořínku to tupírování, abych už dopředu měl objem. Já se nesnažím o nějaké velké vlny, chci, aby to působilo přirozeně a vlastně takhle pokračuju ve všech partiích na hlavě. Tady už si to krásně můžu rozdělit. Můžeš ten texture spray použít dopředu. Vy určitě znáte suché šampony jako takové. Ale já bych vám chtěl tady ten produkt opravdu doporučit, protože výrobek Texture je navržený tak, aby vám dělal krásnou texturu, to znamená, dokáže zachránit každý objem a vlastně stojí vás to jenom pár stříknutí, prostě vůbec nemusíte nějak náročně pracovat třeba s pudrama. Tohle je fakt jako fantastická záležitost, která se dá kdykoliv během dne zopakovat. No a teď pokračujeme dál vlastně s těma loknama. A opravdu jako 5-6 vteřin úplně stačí pro takový ty lehký, volný vlny, abyste neměli prostě úplně taky ty kremrole, to už se prostě nenosí. Tak. A když vyfouknete to teplo, tak se vždycky ta vlna zafixuje. To rozdělování hlavy, úpadky, je trošku jiné, než byste rozdělovali klasicky. Já vždycky vlastně dbám na to, abych věděl, jaký je růst, jestli vlastně ta klientka má ty vlasy do strany nebo naopak. A vlastně ho respektuju i při tom rozdělování toho, vlastně rozdělování těch partií před loknováním. A vlastně pokračuju úplně stejně
je to pořád dokola. Samozřejmě, že doma se ti to bude dělat úplně jinak, protože se budeš na sebe dívat čelně, takže ty partie budeš rozdělovat po paměti, ale myslím si, že to zvládneš, že prostě to není žádný problém. Vždycky bych začínal tou spodní částí, protože ta přední část se dělá mnohem lépe a většinou vždycky respektuju i ten přirozený růst té klientky, kam jí roste patka a hlavně prostě jde o to i kam chceš vlnky, jestli si je představuješ prostě do stran nebo naopak dovnitř, prostě můžeš i třeba kombinovat. A když se dostaneme do těch předních partií, které se ti samozřejmě budou dělat mnohem lépe, tak vždycky respektuj to, jak ti rostou vlasy. Pokud už víš, kde chceš patku, tak ji úplně jako respektuj a natáčej to podle toho, jak potřebuješ. Já vlastně začínám vždycky od ucha. Tady si to připravím, lehce si to natupíruju. Samozřejmě, že to tupírování budeme potom vyčesávat. Použiju texturační sprej, můžu si ho nastříkat na natupírované vlasy, anebo dopředu. No já jsem se rozhodl, že budeme loknovat směrem ven, takže samozřejmě loknuju směrem ven, aby ta lokna šla od obličeje. Necháváme 5 vteřin, potom zase profoukneme tím studeným vzduchem, aby lokna byla zafixovaná. Tak. Tady už máme část, která by mohla být vidět, kdyby jsme to nějak slepili, nebo opravdu jako zafixovali to tupírování napevno, ale my to máme jako jenom trošku a dá se to vyčesat. Takže se vůbec nemusíte bát tupírovat až k hlavě, protože budeme potom pokračovat kartáčem. Tak a jdeme na patku. Taky vlastně točíme od hlavy. Tady bys měla dbát na to, aby vlastně tvoje vlasy nebyly zlomené. Já mám rád, když ty lokny vlastně působí přirozeně. Moc nemám rád takový ty Hollywood waves. Já vím, že je to v trendu, ale za mě je to příliš takový tvrdý. Já mám rád, když v těch vlasech je život, takže proto ten texturační sprej je úplně fantastická záležitost. A i tady ten styling, že ty lokny úplně nefixuju, nechávám je vystydnout vlastně na pinetkách, tak nám prostě zajistí, když teda vám drží lokny, že ten účes bude krásně přirozený. A jdeme na poslední část. Tak jak už známe, zafixujeme, hezky natupírujeme a točíme. Měl bych si usmívat, že? Tak, já si ještě prsty zapracuju ten texturační sprej, který jsem vlastně do těch vlasů dával. A pokud někde cítím, že je ještě trošku potřeba dostříknout, tak se vůbec nebojím lehce přidat, protože on nám pomáhá v tom objemu. No a na závěr vlastně pročešu nějakým kartáčem, který má takhle hezky řídké bodliny. No a na závěr si ty vlasy jenom takhle jako dofixujeme přesně tak, jak chcete a jako myslím si, že mi dáte za pravdu, že není nic hezčího než takové volné, přirozené vlny, které vás můžou provázet celým dnem. Klidně takhle můžete jít i na večírek, prostě je v tom život, je v tom tvar a myslím si, že je to krásně zjemní každé rysy, každé ženy.